Tak, jo, tak, dobrý večer. Já vás tady vítám na uh, Sutu. Jsem velmi rád, že si to uhlík vzal celý na starost, když už se konečně vrátil ze svých výletů studijních. Takže teďka uh, má na starosti Sut a Vim Pivo a co to funguje, takže je to fajn. Tak tu mám radost, že to nemusím dělat já. A já vám tady dneska řeknu pár zajímavých věcí, co mě se líbí na Vimu a co by se mohlo líbit i vám. Je to drobet postavený na tom minulém videu, nebo minimálně tam nebudu říkat podobné věci, jako tam zmiňoval kolega, maximálně třeba rozšířím, ale bude to jakoby typově trochu jinak. Takže kdo se na to koukáte ze záznamu, tak se můžete prvně podívat na to první video z minulého týdne a můžete, se, můžete si ho projít. Tak, já mám, vid, já mám přednášku o Vimu ve Vimu, protože to je takový oblíbený moje. A o čem to dneska bude, tak dneska se podíváme na nějaké věci kolem doplňování. Když něco píšete, není to úplně jako doplňování syntaxe, když budete programovat, na no to budeme řešit ke konci v nějakých pluginech, ale když potřebujete něco doplnit, co už v tom souboru máte, nebo nějaký názvy souborů nebo něco takového, potom se naučíme velmi hustou věc a to jsou makra. Uh, takže budete umět uh, nějaký makro napsat a minimálně si odnesete to, jak takový makro ukončit, protože on no, to je úplně jednoduchý někdy. Tak, potom se podíváme ještě na nějaký advanced pohyby ve Vimu a kde se ještě dají všelijak používat. Potom na nějaký zajímavý fígle, jak se do Vimu dá nainjektovat něco z beše, když ho umíte, nebo uh, prostě jak něco pustit v beši, aby se to stalo ve Vimu, tak to je docela fajn. Potom nějaké věci k editování chyt, nějakých chytřejších, jmenuje se to smart object, chytřejší objekty, že když chcete něco někde zmazat mezi něčím a udělat to nějak zajímavě. A potom se podíváme na, nebo podíváme se, že existuje něco jako, něco jako buffer a že to je nějaký, nějaká věc, která se dá používat a že jsou i taby, které se taky dají používat a budete si moct vybrat, co budete chtít a potom nějaký vůbec, jak se pracuje s pluginama a tak. Tak, já tady vždycky budu, tady budu o tom chvíli mluvit a potom vám to jako ukážu, že to jako fakt funguje. Takže jako můžete si to zkoušet taky. Tady dole vidíte to, co já budu, to, co já budu mačkat. Takže když zmáčknu A, tak se tam objeví A. A když zmáčknu Escape, tak by se tam taky mohl objevit a když si velký A, tak se tam rozsvítí Shift a A. Jo, to jste si možná všimli, že na klávesnici nejsou malý písmena. Jo, ale když zmáčnete velký písmo, tak to napíše malý. Je to takový zvláštní, moc lidí si to neuvědomuje, ale pak to jako je takový zmatený, takže velký A je malý, stejně jako na klávesnici. Se Shiftem je velký potom. Tak, co bychom tady, tak jako, jestli to znáte z Zimmermana, jako co už se jako předpokládá, tak předpokládám tady, tady tohle tu věc, která vlastně říká o tom, jak se hejbe ve Vimu. Že existuje nějaký, nějaký command režim, v kterým se vám ten Vim otevře, a pak nějaký insert režim, kde můžete něco dělat. Minule jste se bavili o tom, co ty písmena dělají, jak to funguje, takže minimálně ty první tři by to chtělo vědět s tím, že očko je nejmocnější, protože je to jako velký A-Enter to na dalším řádku se otevře vkládací režim. Potom escapem zpátky a pak nějaký reprezentace slova, začátku, řádku, konce, vyhledávání. Potom je tady naznačený, co se stane, když budete tady a zmáčknete V, takže to skočí sem. Když budete tady a zmáčknete hvězdičku, tak to skočí na párový na na slovo, na stejný slovo. Když budete třeba na tady, na té tý složený závorce, dáte procento, jak to skočí na to, na to párový k tomu. Když dáte dolar, budete, tak to skočí na konec. Když dáte střížku, jak to skočí na začátek. Tohle všechno se děje v, v, tom command režimu. A tady je jenom naznačený to, jak to funguje v tom insert režimu. Když budete mít kurzor v komandu na R a zmáčknete velký A, tak to bude psát sem, velký I, tak bude psát dopředu. tohle, tohle už dokouká na video a není se úplně jistý, jak to stopne a půjde se podívat nějaký jiný, třeba z minula nebo nějaký moje, kde se tady tohle sto, tomu věnujeme víc. Takže tady tohle je takový, abyste uh, to měli vědět. Uh, já to potom nějak zkusím docpat do té prezentace. Je to, nejsem autorem, autorem je Lukáš Bařinka, ale je to tak hezký, že to nemá smysl předělávat. Stejně jako nejsem autorem u této věci, to zkusím zvětšit. A to je tady náš jeden bývalý... Uh, tak jsem to sice a pak se v tom neumím hejbat. Uh, nějaký bývalý člen, nebo on je teď že v Kanadě, jmenuje se Bruch, je to grafoman, tím to zdravím, jestli na to kouká. A ten napsal na všechno možný, tady takovýhle jednostránkový reference. A je tam hromada věcí, který jsem nikdy nepoužil, a nebo vůbec nevím, k čemu jsou. Uh, nebo hromada úplně ne, ale některý jo. Takže něco jsme do toho doplňovali ještě a tady je prostě úplně všechno. Takže když si to vytisknete na A3, zase ten link bude pak asi v té prezentaci. A když dáte Martin Bruchanov jednostránkové reference, tak tam je na Bash, na Python, na Perl, na Latech, na všechno možný a je tam hromada zajímavého textu, třeba stručná, stručná historie porušování autorských práv na Strahově. Moc pěkná knížka. Tak tohle tam najdete a můžete si tam zjistit spoustu zajímavých věcí, o kterých se tady dneska třeba vůbec bavit nebudeme, jako je ta text folding, tak to tam všechno můžete najít. Vy něco zajímavého, tak si mi můžete pak ozvat na Twitteru zavináš zavináč Petr a můžeme se tam o něčem pobavit. Když nebudu odpovídat, tak mě pingněte ještě jednou. Tak a teďka už zpátky na stromy tady k nějakému doplňování. Tak takový nejjednodušší doplňování, když něco píšete, třeba píšete cestu a chcete tam něco doplnit, tak na to funguje něco, co se jmenuje CTRL X. Tady vám to teďka dole ukáže, co všechno teďka můžete zmáčknout. A nás zajímá CTRL F, Protože CTRLF vám doplní podle toho adresa, kde nebo doplní to na, na cestu k souboru. Takže vy si tady můžete vybrat, že chcete třeba editovat len 100, když to pustíte ještě jednou a nic tam není, tak to doplní prostě nějaký název souboru. Takže když třeba editujete něco, potřebujete někde v konfiguráku dodat třeba cestu k certifikátu, tak to nemusíte jako psát, jak blázni, jenom prostě takhle párkrát si to zmáčknete a je to dobrý. Tak, nějaký další věci, co to třeba umí, tak je CTRL X, CTRL L. Tak to vám, když tam nemáte nic, tak vám to nabídne všechny řádky, co už jste napsali. Či čím začnete, tak vám to zase takhle dá na výběr a můžete doplnit na celý řádek, který už v souboru máte. No, oproti třeba CTRL, CTRL X, CTRL N, který doplňuje jenom na jedno slovo. Je to tak často používaný, že můžete to použít i rovnou. Takže dáte CTRL a to vám doplní na takový takový slovo, který jste napsali. Že když udělám tohle, tak mi to doplní snad na vím. Jo, nedoplní, protože můžou se dít zajímavé věci v momentě, kdy to není jakoby jedno slovo, protože třeba tohle to, jako je a není jedno slovo, záleží, jak se na to člověk kouká, ale není tam v tomhle případě už to bude prostě už to bude fungovat celý dobře, takže si můžete, musíte dát pozor, když to třeba máte v závorkách nebo tak, tak to nefunguje úplně dobře. Na to je pak potřeba poštvat nějaký plugin, ale on žádný plugin na doplňování syntaxe nefunguje jako tak, jak bych chtěl. A nebo používá jak zakázané technologie od Microsoftu třeba a tak. Takže tady to je nějaký, nějaký, tři věci z doplňování, co si myslím, že by vám mohly jako nějak pomoct a samozřejmě jich existuje mnoho. Takže když si to takhle namáčknete, to CTRL X, tak máte hromadu písmen, který si můžete pak v helpu dohledat a zjistíte jestli vám by to k něčemu bylo. Tak můžete napsat in competition a tam zjistíte, co všechno se dá, co všechno se dá dělat. A taková, hm, taková zajímavá věc, kterou jsem tady chtěl ukázat. Někdy člověk potřebuje, hm, Někdy člověk potřebuje spojit, když už takhle něco dopíše, a teď to tam má, tak uh, potřebuje spojit nějakou hromadu řádků v, v nějaký sloupec, nějaký řádek. Jo? Tak uh, může si ho označit, může s tím dělat všechno možné, takže třeba může teďka dát 3 Enter a ono se označí další tři řádky. A může člověk z velký jo. Velký jo udělá to, že veme ten uh, řádek a udělá... Teda, veme, Veme ten sloupec a udělá z něj řádek. Takový je trochu nešvar je, jak jste si mohli všimnout, že tady žádné mezery nebyly, kromě teda těhle dvou, tak um, tam nějaké mezery jsou. Takže když byste se toho třeba chtěli zbavit, jo, třeba když byste měli takhle nějaké čísla, jo, chtěli byste jim mít fakt, fakt za sebou. No, to je tak když to člověk dělá naživo, no. chtěli byste je mít nějakým způsobem za sebou a nechtěli byste to mazat jako nějaký, nevím, nějaká nepěkná věc, tak můžete zmáčknout g velký a v ten moment to tam ty mezery nedá. Takže je to taková fajn věc, to je takový poučení, že vždycky, když jako potřebujete něco zajímavého ve vimu, tak zmáčnete malý g a ono se to stane. Jo, takže malý G je, když se podíváte a vygooglíte si jaký to Vim, Vim keyboard, jak tam jsou všechny ty tlačítka popsané, tak tam právě na malém G je special function. Takže jako, e, fakt je to jako docela dobrý. Takže už, už, když někdy něco jako si takhle nadoplňujete a, a, vyrobíte, a není to to, co si představujete, tak nemusíte hned mít tisíc pluginů, stačí si to jenom vhodně rozdělit na nějaký podproblém a potom to jenom spojit. Takže Uh, takže je to pěkný. Uh, to Shift V je tam jenom proto, že se označuje blok, protože vy nikdy třeba nechcete mít jako celý ten, ten text, jenom nějaký blok z něj. A o tom ještě taková věc, když třeba potřebujete napsat uh, nějaký speciální komand, nějaký třeba sk, nějakou třeba CTRL, ale chcete, aby to bylo jako CTRL, tak zmáčknete ALT a ten znak a ono se to napíše. To je docela hezká věc si edituju prezentaci, jsem úplně nechtěl. Tak, a teďka už tady máme oblíbené registry. Registry jsou skvělá věc, bez kterých si jako nemůžu představit, jak bych fungoval. A v momentě, kdy zmáčknete kv, jo, tak se napíše tam v českým jako nahrávám, v anglickým rekord. A teďka všechno, co budete dělat, tak jako je vlastně to makro. Takže jestli jste někdy se s tím se a nevěděli jste, co s tím, tak dokud nezmáčnete další kvéčko, tak prostě se to nahrává. Takže i tisíc escapeů a dvojtečka kvéček a čeho podobného prostě ne. Tak funguje to tak, že zmáčnete kvéčko a potom registr, do kterého chcete nahrávat. Těch registrů je mnoho, je jich jako každý písmeno z abecedy, pak jsou nějaké speciální, nějaký silný registry, ty se pak i podíváme, a pak jsou nějaký plus, rovná se, to jsou jako ultramocné registry do... V, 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 pokročilé 16 od Pavla Tišnovského. Takže tam se můžete podívat na tyhle dva zajímavé registry. Takže vy do tohohle registru můžete něco nahrát. A může to být jak text, tak to může být nějaký makro. A když v tom registru má takhle nahraný to makro, tak ho potom můžete vyvolat. To se dělá tady tím, tím zavinářem. Tak je docela, docela zřejmý, že někdy to můžete chtít skopírovat, takže prostě si řeknete let, v příkazový řáze napíše dvojtečka let, zavináč do jakého registru, zavináč z kterého registru. A nebo prostě do úvozovek nějaký text nebo nějaký makro, když ho chcete zeditovat, tak to můžete udělat takhle. Potom, když už něco máte v nějakém registru a chcete to z něj vypsat, tak dáte úvozovku, název registru, takže třeba dvojka a p a toto jakoby vloží, jako print vypíše. Tak, já teď zkusím udělat také jako jednoduchý příklad, který jako snad, snad osvětlí to jak, to jak, to, funguje. Tak určitě každý někdy potřeba nagenerovat sekvenci IP adres, třeba kudy něčemu. Tak jde to udělat všelijak, kde to udělat v Beši, kde to udělat s to způsobama, a dá se na to udělat v makro a to mít jako zapamatovat. Tak jak se takový makro udělá? Tak vy řeknete, že chcete nahrávat, a Uh, ještě to asi napíšeme nějakou adresu, to by se možná slušelo. Bude to ta čtyřková, kdy uh, omluví. Tak, uh, chcete udělat nějaký makro, tak zmáčnete Q, tím ho začnete nahrávat. Jo? A já jsem teďka ho nahrál do, do makra Q, což se mi vůbec nelíbí, protože to není úplně edukativní. Tak bych ho nahrál znova a nahrál bych ho do Ačka. Takže teď se vám vypsalo, nahrávám do A. A co teda chci dělat? Tak chci vzít tuhle adresu a udělat další to udělám tak, že zmáčknu dvakrát y, y a p to vložím. Že jo? To je jednoduchý. No, co bych pak chtěl udělat, kdybych chtěl další adresu? Tak asi bych musel skočit na konec toho řádku novýho. To se dělá dole, jo? to se skočí na konec. A uh, chtěl bych to zvýšit o jedna, to číslo. Tak to se dělá, co trvá, že jo? to jsme tady minule dělali. Takže uh, teď máme nějakou, nějakou věc, co veme předcházející adresu, skopírují a zvýší o jedna. No a to nás docela baví. Tak dáme Escape Q a teďka to zkusíme zavolat. Tak dáme zavináč A. A máme tam další adresu. Co by se stalo, kdyby napsal 100 zavináč A? Tak bych nageneroval takovouhle parádní sekvenci. Což teda má to trošku problém. V momentě, kdy já bych třeba za prvý použil tečku, tak se mi zavolá jenom ta poslední část, takže se přidá, jen, uh, přidá se číslo 1 protože to je konec toho makra, je CTRL A, takže, takže, nejde to jako by uh, tečkovat, musíte zase znovu napsat, kolikrát chcete co. Takže 199 zavináč A. No, a teď jsme narazili na problém, takže jako, hm, co, se může, co se může stát. No. Vy, tak to je taky moc, tak třeba 200, 222 go. Tak tady už se nám to nějak přestává líbit, tak to smažem. Takže takhle se dá udělat nějaký makro. Můžeme se na to makro podívat, protože ho máme v tom registru. A ono vypadá hrozně jednoduše. Ono vypadá opravdu jako to, co jsem tam napsal. Takže říkám, i i, vem aktuální řádek, p, že? skoč na konec, inkrementuj o jedna. Kdybych tam dal inkrementuj o jedna a inkrementuj o jedna, tak bych to zvýšil dvakrát. Jako je to úplně nejtriviálnější makro, co si můžete představit. Takže takhle nějakým způsobem fungují makra. Jo, teď, abych zase rozbil to, co jsem vám teďka vysvětloval, tak uh, to je tak zajímavá věc, tohle, že je na to škoda mít makr, že se dá použít něco jiného. Takže se dá udělat to, že se veme ta první adresa, kterou si pamatujeme, že jo? A jsme si to uložili nějak moc, tak si ji napíšem 192, 168, 111 a teď si to zase veme a máme to uložený, no to máme uložený v nějakém registru a teď máme 254p. A máme to, co jsme měli předtím. Že? Tak, skočíme zase na konec a řekneme, ve vizuálním režimu bychom to chtěli teďka označit a v nějakým speciálnějším, takže třeba třeba v jako tenhle blok, s tím, že můžeme dát velký G, on to skočí až na konec. Takže teď mám označený všechny, všechny ty písmena, všechny ty čísla. A když dám co trl, A, tak to všechno hezky zvednu o jedna. To je docela fajn. No, ale to jsem úplně nechtěl. Teď bych to musel udělat ještě hrozně mockrát. krát. Tak já o tom budu mluvit ještě za chvíli, ale teď se to hodí, když chcete označit poslední označenou věc, což je docela jednoduchý, ale trvá to ve Vimu hrozně dlouho. Tak dáte zase speciální magic key G a k tomu V a to označí poslední označený blok. To je docela boží. To už mám hodně. A teďka uh, místo CTRL-A zkusíme s G-CTRL-A. No, ale jakož teda já jsem si to první číslo zvýšil, začal jsem jakoby blbě, ale jako vidíte, že to funguje, až tam na tu ošklou adresu díky tomu, to funguje hezky. Takže na, na tohle to potřeba úplně není, ale na jiné věci to potřeba docela je. No, takže jako někdy se vám může hodit, že tady chcete zvednout celou tu adresu, Třeba ten třetí oktet, ale uh, prostě jednou je to uh, jenom vojedna, a jednou je to první vojedna, druhý o, dva, třetí o tři čtvrtý čtvrtý čtyři. A to je boží. No. To je omezení jenom na soustavu. Zkoušel jsem s tím uh, různé věci a nepamatuju si, že bych narazil něco, co by bylo jako divné, ale uh, kdybychom třeba měli um, A, a chtěli bychom z toho udělat, že bychom měli A, B, C a chtěli bychom, aby to skončilo někde na F, -ku. tak to nevím, jestli by úplně fungovalo. Můžeme to vyzkoušet, myslím si, že to úplně fungovat nebude, že by to jako samo takhle geniálně bylo GCTL a ne, to je, samozřejmě, to je samozřejmě blbost, protože ty to inkrementuje číslo o jedna, jakože by to fungovalo v hexa, bohužel. Ale um, to bylo na písmenech, tak tam bych měl představit, že by se to dalo hrozně vohnout, aby to zvedalo písmena o jedna, ale na to by se musel napsat makro. Takže, takže tohle funguje hezky na číslech, protože CTRL A a CTRL X je na čísla. No, takže do minulé si to ne, to nebo to, to neviděl. CTRL A inkrementuje, CTRL X dekrementuje a když napíšete 100x CTRL X, tak se to provede 100x. Takže máte krásnou adresu minus 2. Pane boží. Tak ještě zkusíme nějaký makro, komu se nelíbí IP adresy, tak třeba můžete mít nějaký. Tady je, tady je nějaký text a párkrát si to tam vložíme. Mohl jsem udělat 4P, někdy mi to, někdy mi to um, taky nedojde úplně. Tak zkusíme si udělat makro do B, takže nahráme do B a nahráme to, že skočíme, já to teď udělám vlastně obráceně, aby to bylo líp vidět, že skočíme na konec a dáme tam závorku, dáme escape, pak skočíme na začátek a dáme tam druhou závorku, dáme escape a do, do nahrajeme to. Takže teďka, když zavolám zavináč B, tak ten text se veme a dá se do závorek, což je jakový v momentě, kdy je to stejně dlouhý, můžeme poradit uh, i jako trošku jinak. Ale v momentě, kdy to už stejně dlouhý není, tak uh, najednou uh, se to může docela hodit. Že jo, já teďka zavolám za B a zase to mám v závorkách. Takže třeba, kdyby někdo chtěl, já nevím, uh, převádět text do HTML, tak si může udělat tři makra, který budou před tohle přidávat H1, před tohle a za to konec H1, před něco body, za něco. Takže jako dá se tady udělat docela, docela i z, s malýma znalostma docela hodně muziky. Takže makra jsou boží. Tak, ještě uh, jsem vás tak trochu ochudil o, uh, o ty číselný, tak jak to funguje s těma číselnýma. Každá já napíšu jedničku, dvojku a trojku. A teďka smažu jedničku, teďka smažu dvojku a teďka smažu trojku. A podíváme se na všechny ty registry. Jo. Tak vidíte, že, uh, že uh, těch registrů je mnoho. Ježíš, má ty jaký maily, no to je neštěstí, no, už s tím nic neudělám. Tak možná to pak kočička vystříká. Tak a tady vidíte, co mám v různých registrech. Těch registrů, jak jsem říkal, dost, tak jsou uh, registry 0 až 9, kde postupně, když mi něco složíte, tak to tam jako odbublává pryč. Takže vy, když třeba co smažete, nebo vlastně jste to smazat nechtěli, a teď se chcete vrátit o šest kroků zpátky, tak to vůbec musíte dělat, protože se jenom podíváte do toho registru 6 a můžete si to z něj vypsat. Takže já, když bych teďka dal uvozovka 6p, tak se mi vypíše to, co je v tom 6. registru. Jo? Kdybych dal uvozovka B, p, tak se mi vypíše to, co je v tom bčkovém registru, což je nějaký moje makro. Zase, kdybych teďka. Um, teďka dal uh, uvozovka AP, tak mi to vypíše to makro. Jo? Takže si ho můžete třeba vypsat, editovat, uh, nebo to prostě vlastně záleží na vás. Ale když napíšu třeba 99DD, tak prostě ve registru jedna bude 99 nebo prostě bude všech 10 registrů zaplněných a zbytek mi utéče. Já si myslím, že když to uděláš uh, tak, jak jsi říkal, takže se to 92 DD bude smaže to a bude to jako jeden krok. Nikdy mě popravdě nenapadlo o tom, o tom přemýšlet takhle, ale určitě je blbost, aby se to, aby se zaplnilo všech 10 registrů tady tímhle, takže, takže um, 99 DD prostě je jako kdybych smazal 92 řádků na jeden kus. Můžeme pak takovouhle opičárnu zkusit vyzkoušet docela dobrý je, že ty registry se jakoby nemažou s tím, když vy uložíte nebo ukončíte práci. Protože existuje nějaký soubor, že jsme ve Info, a v něm jsou všechny tyhle registry uloženy. Což je pozitivní, protože můžete spoustu věcí tam jako najít. A negativní, protože tam můžete spoustu věcí najít. Nebo někdo jiný tam může spoustu věcí najít. Takže záleží, jak to chcete chovat, ale mě už to párkrát jako pomohlo docela. Disk, tak je mi celkem jedno, když někdo by si ten počítač odnes. Tak, tohle by bylo k registrům, jenom doplním, koho zajímá, tak plus a rovná se na to mrkněte, to je boží. A ještě um, celá dobrý je, že VIM nemá by default registr systémový jako stejný jako ten svůj. Vy, když si tady něco označíte, že tady napíšete ahoj, tady je text, a uděláte y, a někam se to uloží, tak to není vůbec ekvivalentní s tím, když vy něco označíte a dáte kopy. nebo označíte něco v systému. Prostě jsou to dvě oddělené věci, což mě třeba baví, já to mám rád. Ale vy ve Zvimu můžete do toho systémového registru něco nahrát. Že třeba chcete něco vložit, klíč, eh, pgp, dlouhý klíč, který má hrozně moc řádků, a nemůžete to udělat přes API, nebo nemáte prostě ten komand a chcete to tam vložit potom tom webu, tak si to můžete. Vidět, celý ten soubor můžete nahrát do toho registru a potom ho můžete normálně kolečkem prostě pásnout a uložit. To je docela, docela dobré. Tak. To by, bylo, to by bylo k krásným registrům, takže používejte, hodí se to. Tak, a teďka tady máme nějaké operace s číslama, všechno se dá dělat s číslama a nebo z čísla řádku, nebo prostě obecně, jak se dá ve Vimu operovat uh, pomocí čísel uh, ze vším možným. Tak když třeba budete mít nějaký tady čísla na řádcích a budete chtít s nima nějakým způsobem manipulovat, tak vy můžete říct, že chcete uh, přesunout čtvrtý a šestý řádek. Oni vyměněj. Jo? Nebo můžete dělat hrozně moc zajímavých věcí, jako třeba že můžete říct dvojtečka g a teďka říct nějaký regulární výraz, tak pro nás je třeba regulární výraz 23, který mečne na 23, a chcete říct, že to chcete smazat. A on to prostě veme a smaže, že nemusíte řešit žádný jako složitý věci, ale prostě komu se tady vybavuje nějaký něco z grepu, teda spíš z e, tak to je správně, tak můžete takhle smazat něco, co obsahuje. Nebo můžete takhle si pomoct hrozně moc, hrozně moc v věcech. Jo? Takže třeba můžete udělat akci jenom pro nějaké řádky. Takže třeba hm, chcete na řádcích 5 až 8 něco nahradit. Tak si můžete říct, že, hm, že vás zajímá řádek 5 až 8 a že na něm chcete udělat nahrát. A teďka co? Tak nahrát číslo. Necháme to jenom číslo. A ještě to... Ještě to trošku... Když už je to teda pokročilý, jak to tady trošku ozláštníme. se já se teda naučím uh, psát. Tak, nahraď tohle za... Tady bylo číslo slash 1. Tak. Ani tohle de facto nepotřebujeme. Tak. tada. A co se teďka stalo? A já to ještě teda trochu upravím, protože... Uh, to předtím bylo a je moc pěkné. Tak, že teď co se bude dít? Teďka se na řádcích 5 až 8 stane náhrada že jo, a nahraď. A teďka říkám všechny čísla, nebo všechny čísla, co jsou od 0 do 9, když tam bude 19, tak to veme každý číslo zvlášť, protože to vždycky na jedno číslo. Tak uh, nahrad za tady bylo číslo a je moc pěkné. Tím, že to dám do dokulatých závorek, to funguje to v ze 7, uh, tak si. To pamatuju. A tím pádem to pak někde můžu použít a vložit s tím backslashem. když tam udělám čtyři takovýhle um, kolečky, závorky, tak pak použiju 1 lomeno 2 lomeno 3 a ono se to tam prostě nahradí. Takže to už trošku zabíháme uh, do toho veše a sedu, ale je to jako fajn. A hlavně je to fajn, že se to stane jenom na těch řádcích, kdy vy řeknete. Třeba vy tady ty řádky víte. Někdy je nevíte, tak můžete udělat to stejný tak, že si jako něco označíte a pak zmáčnete dvojtečku. Tím pádem se tady stanou tyhle ty zobáčky a to je ekvivalent těch čísel. Takže vy tady pak můžete prostě napsat, co chcete a ono se to stane jenom na tom. Takže když nevíte, použijete tohle, když víte, použijete to, co jsme si, to, co jsme si tady ukazovali. Tak viděl jsem tady z minula na přednášce, že pan kolega používal set number a set relative number, to už jste asi teda viděli. Um, je to taková zvláštní věc, která v kombinaci s tím set number zařídí to, že normálně by tenhle řádek, tenhle, ukazuje ukazuju Míšovi to i na záznamu, byl nula. Ale tím, že já zapnu set number, tak um, je, má číslo aktuálního řádku a ty čísla se relativně číslují nahoru a dolů, což se hrozně hodí takový to 9DD. 9, ale já jsem nestudoval na Matfizo, že to úplně nedávám. Ale jako chápu, že to někoho baví, tak to jakoby jde. Ale co je zajímavé, je, že uh, tam set number je prostě nějaká binární proměna, která říká, jestli se číslo nebo nečíslují řádky. A jsou lidi, kteří bojují s tím, jestli se píše setnou number, nebo jak to celý je. Tak u těch binárních uh, nastavení se dá použít prostě vykřičník. Takže v momentě, kdy vy prostě použijete set number vykřičník, tak potom můžete měnit tu hodnotu. Takže jednou to je číslovaný a jednou to není. Stejně bych tady napsal to relaty, já neumím moc psát, takže proto píšu ve Vimu, tože ten mi to ulehčí. Tak teď jsem zase vypnul to náhodný číslo. To, na, pro někoho náhodný číslování řádku. Ne, je to relativně pochopitelný, ale je takový zvláštní, že jo? když pak ten Apache tam vám řekne na, za, na řádku 530 nasrat, tak vy tam to číslo nevidíte a musí napsat 530 k velký G abyste tam skočili a pak tam máte teprve ten řádek, jo? takže je to takový... Ale říkám, znám lidi, co to používají a dokonce s tím některý přednáší, je to fajn. Tak. Um, co jsem vám ještě tady chtěl ukázat? Jo, ještě takovou pěknou věc. Um, když se jako takhle vybírá, jo, kdyby jsme třeba sem vložili stokrát, uh, i a, a, Enter, Escape, když mám nějak hodně řádků a chtěl bych něco dělat od někud až někam a nechtěl bych to vybírat, tak já si můžu, stejně jako jsme si vybírali to 5 až 10, tak já můžu říct, že chci od aktuálního řádku, to je tečka, až do konce souboru, to je dolar, pozor, tady to není konec řádku, ale konec souboru, že na něm chci něco udělat. Takže třeba náhradu. No a jelikož um, lidi mají takovou zajímavou tendenci tam psát tady ty znaky, což se třeba velmi nehodí na nahrazování cest, tak ono tam může být úplně cokoliv. Tam může být klidně jako tohle. Když se to nebude vyskytovat v tom regulárním výrazu ani v tom, uh, uh, v tom nahrazovaném, tak tam je cokoliv. Takže třeba se dají použít středníky. No, cokoliv. Takže nemusíte slepě používat jenom ty a potom dělat prostě 50 krát tohle u všech, u všech tady těch. Můžete to prostě dělat i jinak. To by bylo tady k tomu. Tohle jsem si vám asi nechtít dopsal. Tak, tak dál. Tak, máme tady nějaké veselé a pěkné skoky. Tak, veselé a pěkné skoky. Tak, asi, asi znáte, že si můžete označit blok nebo nějaký řádek, a teď můžete říct, že chcete opět řádku víc. Nebo ještě opět řádku víc. Nebo že chcete. Dokonce s SORU, tak zmáčkněte velký G, ono to prostě skočí, ono to označí tam, kam by to normálně skočilo. Nebo naopak, chcete to označit do začátku, tak dáte dvě malý G ono se to označilo do začátku. Jo, takže, když už tohle používáte, tak nemusíte nutně jezdit někam myší, nebo používat J&K, ale můžete zmáčknout, kolikrát to chcete a kam Se docela hodí. Tak, potom je taková celá zajímavá věc, kterou si, kterou dost potřebuju tady nageneruju nějaký dlouhý řádek, asi jsem to mohl udělat trochu chytřejc, ale uh, tohle nám takhle bude stačit. Někdy by člověk teďka chtěl z té jedničky na tu trojku nahoru. Prostě chtěl jsem. No, tady na tohle bych chtěl. Ale ono to nejde. Prostě nedokážu tam rozumně skočit. Naštěstí existuje klávesa G. Takže já zmáčknu G a teď dám prostě K a ono to skočí jako kdyby ten řádek nebyl zalomený. On to prostě veme ty zalomený řádky a pro vás může představit, že řekne, že jsou nezalomený a můžete v tom teď normálně skákat. Jako GH nebo GL nedává moc smysl, že jo? protože to funguje vždycky dobře. Ale G, -J a GK je skvělý. To prostě tohle vám si když potřebujete přesně kam zajet a něco vám napsat na zalomeném řádku, tak to je prostě jako super. Tak, um, tady teď uděláme takovou takovou věc. jestli si to někdo bude pamatovat na videu, se to dá vrátit. Tak tady 6 šestce dopíšeme šestku. K 44 dopíšeme 44 a k 66 dopíšeme 66. A teďka bychom chtěli, jako, jak jsem předtím říkal, že vy jste něco mazali, něco jste dělali a teď nevíte, jak to bylo a chcete se vrátit. A nechcete nutně změnit všech ty operace, co jste dělali, protože pak nejdou jako rozumě revertnout, tak vy můžete skákat po posledních změnách v tom souboru, což je úplně boží. Že dáte G středník a ono to teďka, jak jste viděli ty tři skoky, tak to skočilo po těch změnách jenom. Nic to nezměnilo, jenom se to de facto vrátilo na pozici kurzoru, kde proběhla nějaká, nějakej, nějaká editace, nějaký insert nebo něco. Tak um, Kdybyste potřebovali... Uh, to nefunguje. Zajímavé. Hmm, tak uh, tohle je úplně super. proč mi nefungovalo glčárka asi to zlobil. Tak. Um, někdy člověk potřebuje skočit na nějaký daný znak. To se docela hodí, že můžu napsat f a na co skočit, takže třeba na jedničku. On to skočí na první jedničku. A nechce furt do, do, do psát f něco, f něco. Tak když bude teďka mačkat uh, středník, aha, mě prostě nefunguje tady ta, jo, já když nevím, kde tě, já neumím smačnou čárku, tak problém vyřešen. Neumím psát na klávesnici. Takže uh, f 1 mi skočí na jedničku a středníkem skáču dozadu do, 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 do a čárkou skáču zpátky. To stejný, čárka teďka skáče zpětně po těch zpětných editacích. Takže e, zase tě g, to je prostě to je věc, co si dneska musíte odníst, protože to je skvělé. A poslední GV, který označí poslední označený text, a je to úplně boží věc. Tak, teďka máme nějaký ty smart objekty a nějaký takový fígle, který by se mohly hodit. Tak třeba jste asi zvyklí, že někdy člověk má třeba, že A se rovná něco v uvozovkách nebo A hrev, něco prostě, a tady je prostě nějaký dlouhý text. A člověk by chtěl změnit ten, ten dlouhý text, tak normálně ho asi, že jo, čeká něco jako, že musí doskákat až sem, nějak to označit, teďka dojet prostě někam, je to prostě na houby. Tak co se s tím dá dělat? tak dá se s tím dělat to, že se třeba použije, když to chci změnit, tak se řekne co a potom co chci dělat. Takže já bych chtěl změnit něco mezi, takže i jako inner, mezi čím uvozovkama. A ono to veme a smaže to ten text od uvozovky k uvozovce a otevře to vkládací režim. Takže já si tady můžu napsat konečně tohle toto p, s dvojtečka lomeno lomeno linux, dj, c, c, A je to boží. Můžete použít třeba i a, místo toho, anebo můžete něco smazat někam. Takže třeba um, můžete říct, že chcete udělat D, T, 3 a ono to smaže k první trojce. takže vy můžete od říct D, T, po co to má smazat a on to až po to smaže. Takže si jakoby ušetříte. Je to taková jako menší nadstavba nad těma všema V, b a to, že to nemusíte prostě počítat, že vy víte, po co to chcete smazat, tak prostě to řeknete. Takže to je docela, docela, pěkná věc, že se na to podívat. Potom já jsem tady mluvil o tom, že je možné uh, si napsat makra a něco dělat s tím HTML. A nechcete nic říkat dělat HTML, že jo? To se všechno nageneruje z něčeho a vím, to umí. Že vy můžete říct, co chcete a říct třeba, že to chcete do HTML a on to veme a celý ten text, jako už to nikdy chcete editovat, jo? ale on to celý veme a vyrobí z toho prostě HTML, z toho, co vy jste napsali, uh, jestli je validní, to, bych, to, to je asi. Já bych to už radši needitoval nikdy, takhle bych to asi řekl. Ale bude to vypadat jako ten editor, kterým jste to napsali. Takže když potřebujete něco napsat ve Vimu a dát to někam na web, řeknete tuhoto ml, jenom si prostě řeknete, že to chcete uložit do tomo.vim.html a prostě máte HTML stránku. To se docela může hodit. Tak, můžete odsazovat, dá se to dělat spousta způsobů. Já mám nejradši Shift šipku doleva a nebo šipku doprava. S tím, že tady se najednou začne hodit to GV a tady se pak začnou hodit nějaké věci, které si můžete přidat do VMRC, aby se něco dělo. Takže si můžete udělat nějakou speciální, speciální move, který to vždycky veme, označí to označený a někam to posune a už si s tím tady pak můžete hrát. Takže to jsou takové zajímavé věci. A já jsem si tady na vás nachystal takovejhle, soubor čísla. A protože já někdy potřebuju prostě používat věci, nechci říct z Google, jak on se jmenuje, ale si potřebuji třeba řadit čísla nebo potřebuji je nějak počítat. Potřebuji, prostě, mám text a mám nějaký, potřebuji spočítat, kolik je na Linux Days ubytování, tak to nebudu dělat jako nějak složitě, tak to udělám v Beši. No a používám Vim, tak jako už tom píšu, že jo, ten, ten mail, který pošlu pak tomu ubytovacímu oddělení, tak um, proč to neudělat v tom? Takže tady se pak začnou hodit takový ty, jak jsme třeba dělali, že chci od aktuálního řádku až do konce něco udělat, tak tohle se, takhle, abych to upravil, od prvního řádku až do konce chci něco udělat, to se dá nahradit za procento, to asi všichni znáte, jste viděli, když chcete něco dělat. Tak já bych chtěl uh, celý tady, tady tu věc vzít a uh, pustit všelu. A co bych chtěl udělat? Chtěl bych uh, tím chtěl bych udělat sort unique. Třeba. No. A to funguje mimochodem správně, protože já jsem dal sort jako bez můžn, takže se to řadí dobře. A to prostě veme to, co jsem vzal, vyndá to z Vimu, udělá to celý v peši a potom to místo toho vloží. Takže vy se nemusíte s tím moc trápit a prostě to funguje. Kdybych to chtěl na nějakým bloku jenom, tak bych řekl seřadit tyhle čísla a zase bych řekl vykřičník, sort, už to uděláme pořádně a mám seřazený ten, um, ten blok. Jo, vidíte, to jsem označil, to seřazím. No a já bych třeba mohl být na to, třeba na všechno bych mohl být trochu zlej a mohl bych říct, že chci na všech řádcích uh, pustit AVK, který prostě udělá to, že vypíše to číslo a přečte k tomu tisíc. Tada, hotovo. A najednou prostě ten VIM má úplně nový rozměr, protože v něm můžete používat de facto co třeba Bash, třeba Python, třeba Avk, třeba vestavěný featurey bešovský, prostě cokoliv. Takže je to docela dobrý a tohle použiju jako opravdu hodně, protože když už třeba hm, si něco seřadit, potřebuji něco udělat, nějaký hromadný operace a třeba to makro bych na to fakt dlouho, než jako vzít každý nějaký NT něco, tak to radši udělám takhle v beši. Samozřejmě ve Vimu je to hezčí, ale když na to nemáte čas, tak to uděláte tak, jak jako myslíte a pak začnete vymýšlet nějakou challenge, jak to udělat ve Vimu. Je to jako něco, jako jet na kolečkový židli do Brna. Jo? To je jako, jde to, ale je to byl nápad. Jo? Takže jako ne nutně, musíte všechno dělat přesně tak, jenom ve Vimu, můžete si prostě někdy pomoct něčím jiným. Takže tohle by bylo, tohle pak můžete udělat s tím jakoby skoro cokoliv, že jo. No, ještě takovou pěknou věc, co, co jsem tady neviděl a co si myslím, že je docela fajn, tak je, že si otevřete nějaký novej vym, třeba jedničku, a chcete do něj něco vložit. Tak OK, tak prostě chci vložit ten soubor čísla. A on veme a vloží ho tam. Jo? Ne, ne, než bylo otevřeno, to prostě vlastně veme a vloží. Nebo když byste chtěli třeba vložit výstup příkazu ping, třeba Linux .cz. Tak teďka se jakoby nic neděje, protože uh, vy to posíláte na nějaký interaktivní výstup, že vám něco bliká, nějaký tak to musíte co, to co zabít. A teď vidíte krásně, jak tady jsem vložil výstup nějakého příkazu, což se třeba může do nějaké dokumentace hodit, nebo může se to prostě někdy hodit, že se spustí nějaký příkaz a ten něco vrátí. Třeba minimálně, kdybyste chtěli třeba si tady dát kdy jste to vlastně seditovali, jo? tak prostě měl jsem napsat makro, co tam prostě vloží, že jste to dělali vy a kdy. Jo, když třeba nepoužíváte ve firmě Git, protože, protože prostě to nevím, dělali, že byste ho nepoužívali, ale jako může se to stát. A chtěl nějak markovat ty soubory, um, tak můžete mít třeba na to něco takového. Tak... Um, tak, teďka oblíbené taby, buffery a tak minule se tady dělaly takové pěkné věci, jako že když potřebujete, potřebujete rozdělit ten soubor na dva sloupce, tak otevřete si split a můžete přes ctrl v, v něm skákat a něco dělat. Tak to jde, to je, to je fajn, že můžete otevřít víc věcí najednou, se vám možná vlastně stalo, že jste udělali něco takový dlouho omylem. A teď se stalo tohle, a najednou uh, ono to vypadá, jako že, se, že je všechno v pořádku, ale ono to úplně není. Když napíšete příkaz loso, aha, tak je to v pořádku, ale proč? Hmm. Aha, tam jenom jeden soubor, to, to je dobrý. Um, to uděláme tady. Tak si uděláme nějaký další soubory. Uh, Děláme si další čtyři soubory. Nejjednodušší, to není nejjednodušší textový editor na světě, to je jiný. Tak já tady vidím, že tam mám nějaký jakože asi TABy, tak to musím přepnout, dám GT, ono to nic nedělá, tak dám G velký, taky to nic nedělá a je to celý vlastně nějaký zvláštní, protože jsem si to neotevřel uh, úplně standardně, otevřel jsem si to do nějakých bufferů. A já ty buffery můžu vylistovat a můžu na ně uh, potom přepínat že můžu dát buffer, nemusíte to psát celý, stačí dát b a číslo a ono se vám to na něj přepne. Jo? Teď je to trošku matoucí, protože ty buffery jsou očíslovaný a ty jsou, jsou taky očíslovaný a nesedí to. Ale prostě ty buffery mají čísla a vy se tam můžete hýbat. Můžete to i pomenovávat, můžete tam dělat zajímavé věci s tím. No. takže to, když otevřete ten VIM uh, s více argumentama, nena, nenapíšete tam nic, se vám to otevře takhle a v momentě, kdy to budete chtít zavřít, tak to bude dělat takovýhle zvláštní věci. Tak jak u tabu, tak u bufferu se hodí taková zajímavá věc, že vy můžete ty věci měnit všechny najednou, nebo nějakým způsobem s ním operovat najednou. Takže já si můžu přepnout na, do bufferu 3, což je soubor 2, a můžu tady něco napsat. OK, teď se můžu přepnout do bufferu 4 něco se tam děje, asi ho to chce uložit, tak uh, co s tím? Tak uh, můžu uložit, anebo můžu uložit všechno. v no, těch tabech je to ještě jako takový zajímavější, protože tam vás to tohle uh, nechat, nechá udělat, že vy vtkujete neužložíte si to. Že vy můžete vzít a všechny ty buffery uložit, anebo můžete všechno skončit. No, tak vlastně ne, takhle to je lepší, můžete všechno skončit. Kdybyste to chtěli otevřít nějak jako trochu jinak, tak to můžete otevřít vymít hvězdička. hvězdíčka. A teď se změnilo to, že v tom mém rozšíření vím Airline se tady najednou napsalo TAPS a začalo fungovat GT jako na přeskakování tabů. Na přeskakování bufferu můžete udělat něco jako BN a ono vám to bude přeskakovat na ten další, ale musíte to prostě napsat. Můžete napsat BN a přeskočit. Takže musíte mít plugin. Určitě zrovna ten kolega, o kterém tady mluvil předtím, uhlík, tak na to něco má. A tady teda můžete takhle přeskakovat hezky a zase, když prostě tady něco seditujete, tady něco seditujete, teďka skočíte dál, tady něco seditujete, skočíte zase na to předchozí, předchozí povídám, a něco tam seditujete, tak to můžete vzít a celý uložit, nebo celý zavřít. Takže s tabama je docela zábava. Um, Podívejte se, jestli vás to zajímá i na ty buffery, protože škoda je úplně nepoužívat, ale abych se přiznal, tak já ty taby jak, jak, používám nějak jako častěji. Ale existují případy, kdy vám prostě taby nepomůžou a potřebujete to udělat přes buffery. Tak. Tady jsou k tomu nějaký, teda, nějaký popis, jak to funguje, jak se, otvíraj, jak se otvírají ty splity, jak se listují buffery jak se mezi nimi přepíná, tady to je CTRL, kdybyste nevěděli, jak se otvírá nový tab, můžete říct třeba tab a nějakou cestu, nebo to můžete otevřít přes minus P, kde se vám to rovno v těch tabech otevře, bez toho se to otevře jen v těch bufferech, takhle skákáte dopředu, skákáte dozadu, takhle skákáte na třetí, ne o tři, to je takový zajímavý. No a takhle můžete všechno, tady to asi zbyt, nadbytečný, no ne, není to nadbytečný, je to v pořádku. Tak, tady tohle by bylo k těm, k těm tabům, které jsou docela, když pak člověk dělá něco většího, tak si udělá nějaký split, takže si nějaký taby něco v tom dělá, někdy má třeba nějaký man, k čemu docela se to hodí, je to jako pěkná věc. A ještě si vlastně dovolím takovou věc. Jsem si všimnul, že hodně i lidí, co používá Vim hrozně dlouho, má problémy s tou nejtriviálnější věcí, a to je uložit soubor. Možná vám to přijde, že to tak není, ale já jsem to bohužel viděl. že to, že vy řeknete to je jenom, že se to uloží do toho aktuálního otevřeného. Ale vy můžete říct, že to chcete uložit po kamkoliv. Záloha. S tím řeknete v a cestu a ono se to tam prostě veme a uloží. Jo? Takže je dobrý vědět, že tyhle věci mají nějaké argumenty. Tak, ještě rychle nějaké pluginy, protože ty jsou potřeba a jsou masochisti, co nepoužívají žádný Ansible na pluginy, žádný orchestrátor toho, tak to já nejsem. A za těch nepoužívám moc, takže bych klidně mohl, ale nějak jsem si zvyknul na Wundl, Existuje jich samozřejmě celá řada a na tom Wundlu to funguje relativně hezky, že vy si ho nainstalujete tak, že skonujete nějaký gitovský repo a, a, prostě nastavíte tomu nějaký základní věci ve Vimrc a tím začne fungovat. bych vám tady ukázal, já už to mám někde otevřený, když vám tady ukázal, tak se říká, že chcete jenom používat ten, ten Wundle, nějaký nastavení k tomu, a pak jenom řeknete, jaký plugin chcete používat, pak napíšete dvojtečka plugin install a ono se to prostě jenom nainstaluje. No chcete udělat plugin update, tak napíšete plugin update a ono se to veme a aktualizuje. což je docela fajn. A to je takový, docela to dává smysl. A potom ty pluginy se všechny ještě nějakým způsobem nastavují. Já jsem jich měl tuny, měl jsem dlouhý vymrc, nakonec jsem to pořádně vyzal a už tam mám jenom něco netrpat. Mám tam ten ty obrázky, tady to vím že to vypadá jinak. Zkouším Easy Motion, i když se mi moc nelíbí. A pak to mám něco na Git, protože hm, to je docela dobrý vědět, ale to se tady řeší minule. Tak, taková zajímavost, že vidíte, že mám potržený ten řádek, tak to je set kurzor line, to se mi docela hodí, a pak ještě set show cmd. To je, když začnete psát nějaký command, třeba jako 1000 i, tak tady v pravo dole, jo, tam, kde byl ten článek, nebo já nevím, kde byl vlastně, tak si vám takhle objeví uh, to, co píšete. Takže si to jako můžete zkontrolovat, to je docela fajn. A ještě docela fajn se set ignore case, kdy pak, když něco hledáte, tak si ignoruje case je to, je to case insensitive, což je jako boží. Tak, uh, to by, to by tak bylo, s tím, že ještě tady si dovolím, jako já jsem tady říkal, že si něco můžete namapovat na nějakou klávesu, což mi přijde jako už docela pokročilá věc, ale vlastně zase vlastně ne tolik. Tak vy si řeknete, na, na co to chcete namapovat? V jakém režimu teda jo? tady máte, že to je v obou? A říkáte, že na Ctrl Up chcete namapovat, že vysunete aktuální řádek někam. Já vám to ukážu, jak to funguje. Um, s že tady ještě je to GV, který říká, teda, ať se označí ta poslední označená věc, což pak vede k tomu, že to nějakým způsobem zachovává uh, jakoby odsazení. Takže vy, když chcete něco z těla funkce vnořit kam nahoru, tak ono si to jakoby se s vám přesune zpátky. Já vám to hnedka ukážu, jak to funguje. Takže uh, tady jsem zrovna vyráběl, jak může vypadat nějaký obyčejný map, když chcete něco udělat. Samozřejmě by se udělat Chates, protože chcete, aby se to třeba jmenovalo jako ten soubor a tak. Ale um, je to docela pěkný, že já já to nebudu ukládat. Kdybych chtěl tady teďka něco přesunout, tak já zmáčknu CTRL a teďka mačkám šipkou, ono mi to takhle jede nahoru, jede dolů a kdybych tady já teďka udělal nějaké odsazení a tady jiný, no, sakra. a teď bych to tam chtěl jako přesunout, tak vidíte, že ho to jako nějakým způsobem se snaží zachovat. Není to úplně super geniální, ale na ten základní věc si to prostě stačí. Takže CTRL nahoru dolů, jak v insert režimu, tady vidíte ten escape, jo, že musím mě escape, vyskočit, move-nout a pak se zase vrátit. Tak to je docela fajn, to bych jako každému doporučil, protože to je věc, kterou prostě já úplně furt, prostě něco stěhuju, uh, tak, tak to se mi docela hodí. Tak, já koukám, že už je to akorát na to, aby byl konec, protože pivo v hospodě nepočká. No to asi počká. Takže teďka, jakož tady máme i prostorový mikrofon, ten je tady vždycky. A to mám radost, že ten jsem sem kupoval já. Tak teďka můžeme dát nějaký prostor pro nějaké dotazy a potom tady uhlík ukáže ještě snad uh, tu, uh, jak se dělá Vimčelinc na Linux Days, nějaké řešení a uh, vy to pak najdete na kanálu SUTU jako, jako video krátký o tom, jak on pěkně Uh, pěkně tam um, um, dělal challenge o nějaký trička vimu na Linux Days. Takže kdyby se chtěl někdo něco zeptat, tak teď má tu nejlepší příležitost. Hmm. Třeba nezajímá vás, co je tohle? Kdo by to věděl? Co udělá ggvgg? modří už vědí. Uhlík asi ví. To je tak, taková blbost, že, že to se, to se dá. To. Já, bych vám doporučil, já bych vám teda řekl, že to je taková, zajímav, že to je taková jednoduchá forma, jak, jak, něco jako skovat před někým. Že to nejsou čísla. Protože na čísla to nefunguje. Protože někdo tady už zkouší, jak já to budu napínat. Tady tohle z to označí to celý soubor a zašifruje ho šifrou r 13 která vede v angličtině na to, že když se to použije dvakrát, tak se to zase rozšifruje. Je to je taková lepší Cezarova šifra o 13. To je 26 znaků. A samozřejmě na čísla to nefunguje, takže jako když máte v práci nějaké kolegy, tak jim takhle můžete upravit konfiguráka. Oni z toho budou trochu smutní, když už ti na to nepřijdou. Když v tom nebudou čísla, což na IP adresy to nefunguje, a mohlo by je to překlopit do 6, to by taky někteří nezvládli. Tak vypadá to, že žádný si nejsou, tak když se budete ptát vy na záznamu, tak se můžete zeptat v komentářích a my vám třeba časem odpovíme. Jednou za čas přijde mailem, tak se vám pokusíme něco odpovědět. A nebo jak jsem psal, tak tady na mém Twitteríku jen pište Lemurovi ale Lemur vám odpoví možná. Tak jo, díky, že jste přišli a zase někdy na viděnou.